Ahoj, já jsem Martina a moje letní výzva stejná jako v loni. Chtěla bych uběhnout 100 km. A aby to nebylo tak jednoduchý, tak tomu přidám ještě jednu. A to hýbat se 5 dní, alespoň 30 minut. Může to být ten běh, ale třeba plavání, inliny, kolo. Tak co, jdete do toho se mnou? Ahoj a těším se. Ahoj, já jsem Maki a moje letní výzva je zdolat 400 km jakýmkoliv sportem. Během chůzí, jízdou na kole či na koni, anebo třeba na inlineových bruslích. Vymysl si svůj cíl a pojď do toho se mnou. Toto je moje výzva, pojďte s náma společně zavíst. Ahoj, já jsem Maru a výzvou na tohle léto pro mě bude tahle sjezdovka. Rozhodla jsem se, že se pokusím za celé léto natrénovat běhání natolik, abych na konci léta byla schopná vyběhnout odsud až tam nahoru, kam vy úplně nevidíte. Tak co myslíte, že se mi to povede a půjde do toho někdo se mnou? Ahoj, já jsem Majda a jako svoji letní výzvu jsem si vybrala, že budu každý den chodit plavat aspoň na půl hodiny. Tak co, skočíte do toho se mnou? Já jsem Lucka. Ahoj, já jsem Janina. A naší letní výzvou je ujet alespoň 30 km na paddleboardech. Naší další výzvou je zvládnout alespoň nějaké yoga pozice pro dva právě na těchto paddleboardech. Tak se na vás těšíme na konci léta. Ahoj! Ahoj, já jsem Anička a mojí letní výzvu je vyzkoušet 4 různé sporty. A to jeden na souši, druhý ve vodě, třetí s míčem a čtvrtý s nějakým netradičním náčiním, jako je třeba frisbee. Tak co, zkusíš to taky?